Dobrý den, mé jméno je Roman a rád bych vám ukázal cestu, jak dát svému jízdnímu kolu nejlepší péči. Tou cestou je vyhledat cyklistickou prodejnu nebo servis s označením SSC neboli Shimano Service Centrum. Prodejny a servisy musí pod označením SSC dodržovat. Perfektní znalost produktu Shimano a s tím spojené poradenství. Mít skladem náhradní díly Shimano pro rychlé řešení servisů. Používat nářadí a originální maziva pro zachování 100% funkčnosti vašeho stroje. V těchto prodejnách, označených prestižní značkou Shimano Service Centrum, zajišťujeme jako zástupci společnosti Shimano špičkovou kvalitu servisu. Nabízíme vám originální díly a služby na nejvyšší úrovni pro vaši bezstarostnou a bezpečnou jízdu. Systém těchto pravidel je vytvořený tak, aby zákazník získal maximální jistotu, že jeho jízdní kolo je v co nejkratším čase opraveno profesionály na nejvyšší úrovni. Navštivte naše Shimano Service Centra, která naleznete na webových stránkách paullange.cz a přesvědčte se sami.